Začínají televizní noviny s Kristýnou Kloubkovou a Martinem Pouvou. Ano, je to tak. Dobrý večer, pojďte se podívat, co všechno se dnes stalo. Celá republika si dnes připomněla památku obětí řádění šíleného střelce. V Česku vzniklo několik sbírek na pomoc obětem střelby. Během několika hodin se vybraly rekordní částky. Silný vítr, sněžení, stoupající hladiny řek. Česko zažívá problémy s počasím. Hasiči zasahují u stovek událostí. Česko si dnes připomnělo památku 17 obětí řádění šíleného střelce. V poledne se po celé republice rozezněly zvony a řada naplánovaných akcí se nekonala. V den státního smutku jsou také státní vlajky vyvěšeny na půl žerdi. Česko uctilo památku obětí krveprolití minutou ticha. Hasiči spustili výstražné majáky, duchovní sloužili zádušní mše a v poledne se zastavil také prodej v mnoha obchodních centrech. 14 zavražděných na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy si připomínali lidé celý den i u pietního místa před pražským Karolínem. 2 další lidé zemřeli v Klánovickém lese a 24letý vrah má podle policie na svědomí i smrt svého otce v Hostouni na Kladensku. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Sobota, den před Štědrým večerem, pravé poledne. V Česku se zastavil čas a s ním i lidé na ulicích, prodeje v obchodech a dokonce i doprava na letišti. Den státního smutku. Minutou ticha si lidé připomněli oběti šíleného střelce v centru Prahy i v Deštném v Orlických horách. Mše se konaly v Brně, v Plzni, v Ostravě i ve svatovícké katedrále na Pražském hradě. Minuta ticha, vlajka na půl žerdi. Dnes tady v katedrále svatého Víta proběhla bohoslužba za oběti střelby. Stále jsme všichni svým způsobem nějak v šoku z toho, co se stalo. Na oltáři nakonec zůstalo 18 růží, každá za jednu oběť vraha. A jedna také za něj. Podle pražského arcibiskupa je potřeba odpouštět. A jedno pak přidáme i za toho, který se nechal zlem tak ovládnout. Zádušní mše na Pražském hradě se zúčastnil prezident i šéfové obou komor parlamentu. Lidé celý den nosili květiny a pokládali svíčky k pietnímu místu před historickou budovou Univerzity Karlovy. Ani dešťové počasí neodradilo lidi přijít a uctít památku tragicky zemřelých. Už druhý den sem před rektorát Univerzity Karlovy chodí lidé zapalovat svíčky a položit květiny. Každý z nás je táta, děda, to hrozný. Musíme se navzájem semknout, podporovat a taky vyjádřit těm lidem, že s těma cítíme. Vzhledem ke čtvrteční tragédii se například měnil i program tradičního vánočního zpívání na pražském hlavním nádraží. Řada měst po celém Česku zrušila naplánované sváteční adventní akce, některá divadla zrušila představení a odkládaly se i koncerty. Zuzana Dumbrovská, televize Nova. Profesionální a rychlý zásah, který zachránil mnoho životů. Tak se mluví o policejní akci na Filozofické fakultě. Otazníky ale vyvolává to, co samotnému zásahu na náměstí Jana Palacha předcházelo. Pachatel měl mít psychické potíže a přitom vlastnil zbrojní průkaz a velké množství zbraní. Policie po něm pátrala už 2 hodiny před střelbou, soustředila se ale na jiné místo a nepomohlo ani to, že měl u sebe mobil. Všichni jedem. Ta pod stolem, tady ta, je hned první, s pneumotoraxem. Už je to dobrý. Peklo na akademické půdě orámované 3 dalšími vraždami mimo ní. Udělali jsme vše, co jsme mohli, říká policie. Šlo udělat ještě víc? Psychika útočníka. 24letý student měl zbrojní průkaz, spekuluje se ale o jeho psychických problémech. Údajně se měl i léčit. Policie to nechce komentovat, vše prý potřebuje prověřit. Množství zbraní. Arzenál, kterým mladík disponoval, by stačil na vybavení malého komanda. 8 zbraní, včetně samonabíjecí pušky s dalekohledem a brokovnice. Zbraně měl z velké části zaregistrovat před půl rokem. Velkou pozornost tím ale evidentně nevzbudil. Samozřejmě
To důkladně prověříme a prověříme zejména, jestli selhal systém nebo jednotlivec. Chvíle před tragédií. Už 2 hodiny před střelbou na univerzitě šla po muži policie. Hledala ho kvůli vraždě otce v Hostovni na Kladensku a měla informaci, že chce spáchat sebevraždu. My jsme i hned zešli do kontaktu se zájmovými místmi tam, kde jsme předpokládali pohyb pachatele. Šlo hlavně o budovu fakulty v Celetné ulici, kde byl zapsán na přednášku. O hlavní budovu na náměstí Jana Palacha se policie zajímala také, ale okrajově. Lidé uvnitř nic nevěděli. Ano, ta hlídka to místo opustila. Když se v budově začalo střílet, vedl tam přednášku i politik a pedagog Lubomír Zaorálek. Mi připadá, že se mohlo uvažovat o těch dalších objektech a o tom hlavním teda. Samozřejmě mě taky překvapilo, nebo spíš, že mě napadlo to, že jsme neměli vůbec žádnou informaci. Byl tu předpoklad a musel tu být předpoklad, že jde o nebezpečného pachatele. Policie řekla, že měla informace jen o plánované sebevraždě. O dalších plánech prý nic netušila. Samozřejmě, kdybychom tam jedinou indici k tomu měli, tak samozřejmě to nějakým způsobem to opatření uděláme. Tam snad si nikdo nemyslí, že by to policie neprovedla. Když se ukázalo, kde muž opravdu je, bylo už pozdě. Policie říká, že rychleji reagovat nemohla. V tom časovém sledu, který se odehrál, ne. Samotný zásah od nahlášení střelby oceňuje veřejnost i odborníci. Policisté během několika minut dokázali zahnat střelce do kouta, kde nakonec spáchal sebevraždu. Ten zákrok byl naprosto profesionální, naprosto rychlý, zvládnutý na základě všech algoritmů, které jsou pro tyto příležitosti cvičeny. Tragédie bude nepochybně znamenat změny, možná v přístupu k lékařským prohlídkám, evidenci zbraní, možná v legislativě. Některé své postupy zřejmě upraví i policie. Pro řadu rodin už ale nezmění nikdo nic. Ondřej Špalek, Televize Nova. Zřádění střelce v budově univerzity se vzpamatovávají i policisté, kteří na místě zasahovali. O psychologickou pomoc zatím požádalo jen několik z nich, ale podle policejních psychologů trauma i na policisty často doléhá až se zpožděním. Zásah, jaký v Česku nemá obdoby. Zúčastnili se ho stovky kriminalistů, hlídkových policistů nebo příslušníků zásahových jednotek. Měli jsme bohužel třídu nebo 3 třídy osob, kde byli zranění. To nikdo z nás nezažil, ani by to nikdo zažít nechtěl. V té třídě prostě byly 20letý holky, já mám takhle starou neteř a my jsme vlastně ty první, který vlastně vešli do té místnosti, kde bylo nejvíc těch zraněných osob. Tam se děly věci, které na to se člověk nedokáže připravit, aniž možná mít 10 výcviků denně, týdně, ale veškerá cvičení, která my proděláváme, tak ty figuranti všichni ječí, všichni běží, jsou všichni vyděšený, aby nás nějakým způsobem stresovali. V reálu je to tak, že tam je hrozně ticho. Ani i ty úpějící se bojí úpět. Lidi jsou natolik vyděšení, že prostě ty nevydají hlásku. Při zásahu policisté často fungují takzvaně na autopilota. Jednají, jak mají drillem nacvičené. To, co si při něm prožili, na ně začne dopadat až s odstupem. Nespal jsem, protože to zatím to moc nejde. Nebýt 2 deci dobrého vína večer, tak asi ta hlava jede dál. Ten spánek za mě nebyl úplně kvalitní, protože dneska jsme museli začít úplně na novo, nový pracovní den. Policie standardně lidem ve svých řadách, kteří si prošli traumatickou zkušeností, poskytuje psychologickou pomoc. Prožitky ze zásahu na Filozofické fakultě se ale dalece vymykají běžným zkušenostem. To, co se stalo na univerzitě, je situace, která je absolutně nenormální, nestandardní, překračuje i zkušenosti lidí, kteří jinak jsou zvyklí policisté zacházet s dost pestrou škálou lidského neštěstí. Tato situace je tíživá tím, že tam ty oběti jsou mladí lidé. A vždy, když jsou ve hře děti nebo jako v tomto případě mladí lidé, tak je to velmi zátěžové a samozřejmě i svým rozsahem tato situace je mimořádná. Psychologové nabízí policistům především to, že je vyslechnou. Ono je málo lidí, kteří ustojí vyprávění o takto dramatických záležitostech. My to umíme a víme, jak s tím zacházet. Hluboké trauma si ale ze zásahu neodnáší jen policisté, kteří byli přímo na místě. Okamžiky hrůzy si prošli třeba i operační důstojníci, kteří koordinovali zasahující složky nebo členové krizových štábů. Pro všechny z nich, ale i širokou veřejnost má policie novou mobilní aplikaci
Pohov, která lidi ve stresu nebo po prožitém traumatu učí mentální relaxační cvičení. Původně plánovala policie k aplikaci spustit propagační kampaň až po Novém roce. Kvůli tragické střelbě s tím ale začíná už teď. Lucie Hlubučková, Televize Nova. Každou traumatickou událost musí lidská psychika zpracovat. Každému to ale trvá jinak dlouho a stejné to bude i s tragédií, která se odehrála ve čtvrtek. Podle odborníků je důležitá i okamžitá pomoc, kterou zastávají intervenční a krizové linky. Množství krizových linek vzniklo už ve čtvrtek večer v zápětí po střelbě na pražském Palachově náměstí. Dál fungují non-stop a jsou určeny všem, kteří cítí, že situaci sami nezvládnou. Nejčastěji volají pozůstalí nebo příbuzní a přátelé raněných. Máme krizový tým, jsou to krizoví interventi, spolupracují se záchrannou službou a jsou k dispozici po celou dobu tohoto incidentu a plně se zapojili do krizových linek. Ta pomoc je kombinovaná, jak po psychologické stránce, tak psychiatrické, ale i lékařské. Pro představu 10 z 15 telefonátů na linku důvěry v krizovém centru Bohnice dnes souviselo se střelbou na Filozofické fakultě. Očekáváme ten nápor s odstupem několika dní, kdy dojde k rozvoji té posttraumatické stresové poruchy. Pozná to tak, že se mu stále vrací myšlenky na to, jeho stav se zhoršuje se jeho úzkost, zanedbává svoji normální činnost. Centrum krizové intervence funguje v non-stop provozu. Kdokoliv tak může vyhledat pomoc ihned a bez objednání. Linky provozuje řada krizových center i Národní ústav duševního zdraví. Já myslím, že je důležité, aby lidé pečovali o svoji duševní odolnost. Uvědomili si, že je to extrémně psychická náročná situace, která se může projevovat různými nezvyklými prožitky, emocemi silnými a tak podobně. V tuto chvíli pražská policie má krizovou linku s názvem Střelba v Praze, která je určena pro širokou veřejnost a bude fungovat po dobu celých svátků. Podle lékařů mohou psychické problémy i za pomoci odborníků přetrvat i řadu měsíců. Justýna Stoklasová, Televize Nova. Tragédie na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy okamžitě rozvířila diskuzi o bezpečnosti na vysokých školách. Podle ministra školství musí vzniknout společná strategie, jak podobným rizikům předcházet. Některé školy přijaly opatření už včera. Karlova univerzita okamžitě zvýšila bezpečnostní opatření a aktivovala vstupní turnikety u vchodů do všech fakult. Včera už vše fungovalo. Na fakultě jsme zrušili dnešní výuku. V souladu s vlastně pokyny vedení univerzity byly omezeny vůbec všechny větší akce na univerzitě, které by měly víc než 20 osob. Do budov se v současné době dá dostat jenom s kartou zaměstnance nebo studenta. Dveře Filozofické fakulty dnes zůstaly zavřené. Budovu obehnala páska a až do odvolání ji hlídá bezpečnostní agentura. Vysoké školy také jednají o dalších možnostech. Ve hře jsou i bezpečnostní rámy u vstupů. Ty už někde instalovány jsou. My máme informační systém KIS, který umožňuje v dané chvíli rozeslat velké množství zpráv. To znamená, že můžeme jak kvalitativně, tak kvantitativně informovat případné ohrožené osoby. Standardně máme u vchodu do budov VŠE bezpečnostní službu. Nyní byla kontrola na vrátnicích posílena a byly zapnuty bezpečnostní rámy. Útok tohoto typu si myslím, že vlastně žádný bezpečnostní rám neřeší. Tady ty útoky těch osamělých vlků jsou v podstatě nepředvídatelné. Na některých školách studenti už absolvovali cvičení, jak se při útocích aktivního střelce chovat. Do budovy vtrhlo 4 nebo 5 ozbrojenců, kteří ve své podstatě postříleli několik osob na chodbě. Samozřejmě byli to figuranti, byli to lidé z Prahy, kteří byli maskovaní. My jsme letos v dubnu měli skutečnou simulaci krizové situace, kdy došlo k výbuchu, k následnému požáru. A tato situace si samozřejmě žádala kontakt s IZS. Po jednání vlády jsme se dohodli i s policejním prezidentem, že Česká konference rektorů, ministerstvo školství, vnitro a policie budou spolupracovat při nastavování bezpečnostních podmínek ve školách. V prvním lednovém týdnu proběhne jednání rektorů s ministrem školství o dalších možnostech posílení bezpečnosti na českých univerzitách. Justýna Stoklasová, Televize Nova. V Česku už vzniklo několik sbírek na pomoc pozůstalým a zraněným a během několika hodin se vybrali rekordní částky. A pomohly i krizové linky, které zřídila policie a specializovaná střediska.
Nadační fond Univerzity Karlovy vyhlásil sbírku na podporu rodin obětí, pedagogů a studentů zasažených střelbou na Filozofické fakultě. Brněnská Masarykova univerzita se také připojila a vytvořila sbírku. Ta sbírka nevyřeší ten problém, ty životy nikdo nikomu už nevrátí a je to spíš symbolický způsob, jak se můžeme přihlásit k solidaritě. Neděláme to často, je to opravdu velmi výjimečná situace, ale v tomto případě jsme se rozhodli tady k tomuhle kroku. Patří k rekordním sbírkám za poslední 3 roky a můžeme vzpomenout další podobně rekordní sbírky, což je třeba sbírka na tornádo a nebo sbírky během začátku války na Ukrajině. Očekávám, že to bude v řádu desítek milionů korun. V 6:30 večer bylo na účtu Nadačního fondu Univerzity Karlovy přes 34 milionů a 700 tisíc korun. Přispělo tam přes 30 tisíc lidí. Lidé vyjadří solidaritu po celém Česku a i tady před Karlovou univerzitou nosí květiny a zapalují svíčky. Univerzita také zřídila nadační fond. Okamžitě po útoku byly spuštěny speciální krizové linky, které fungují non-stop a i v angličtině. Jsou určeny všem, kteří potřebují pomoc. Lidé začali volat okamžitě po jejich spuštění. Volali nám jak lidé, kteří byli přímo na místě, tak lidé, kterých se to nějakým způsobem dotýká, příbuzní, blízcí. Na krizové lince jsou k vám dispozici zástupci Policie České republiky, Hasičského záchranného sboru, Zdravotnického záchranného systému, Červeného kříže, psychosociálního systému. Většinou volají příbuzní, přátelé a rodinní příslušníci. S pomocí přichází i Česká advokátní komora a nabízí obětem bezplatnou právní pomoc. Zřídili jsme speciální seznam. Podle mých informací už je na něm více než 10 advokátů a advokátek. Mezi oběťmi útoku je ředitelka Ústavu hudební vědy Filozofické fakulty Lenka Hlávková. Její rodina o tom sama informovala. Paní doktorku jsem měl moc rád. Šířila kolem sebe laskavost a zprostředkovávala krásu. Odborně i popularizačně se věnovala úžasným tématům. Deník Lidové noviny informoval se souhlasem rodiny i o smrti své kolegyně a studentky Lucie Špindlerové. Pozůstalým, obětem a všem lidem, které zasáhla tragická událost, jsou k dispozici krizové linky. Kompletní seznam, kam se můžete obrátit a také, kde můžete rodinám obětí přispět, najdete na TN.cz. Zuzana Dumbrovská, televize Nova. A pojďme na další zprávy. Silný vítr, sněžení, déšť a stoupající hladiny řek. Tak to teď vypadá v Česku. Hasiči zasahují u stovek událostí. Nehody se staly i na silnicích a na železnici. Stromy se navíc vyvracejí kvůli podmáčeným kořenům a padají na dráty vysokého napětí. Během dne tak byly desítky domácností bez proudu. Naděje na bílé Vánoce se objevila včera večer i v nížinách. Takhle chumelilo v Opatovicích nad Labem. Pár vloček sice odtálo, ale námraza zůstala a hasiči jeli k první nehodě u Pardubic. Dneska ráno to poměrně dost klouzalo. A čím vyšší nadmořská výška, tím větší problémy. Centimetr sněhu a zoufalá snaha dostat se do kopce u Bystřice pod Hostýnem. Jel sypač, tak předpokládám, že se to rozpustí. Za noc v Orlických horách napadlo 10 centimetrů. Ruce bolej. Co se dá dělat, že jo? Musí se to uklidit. V deštném v Orlických horách Fréza musela rozšířit místo, odkud vyjíždějí hasiči. Jak dlouho jezdíte? Od rána od 4. Hasičská cisterna v zápětí vyrazila do akce. Vyhnout se musela sportovci, který se brodil sněhem jen na jednom kole. Pak hasiči zastavili u nehody, kde autobus skřípl v zatáčce tohle auto. Nikomu se nic nestalo. Horská služba kontroluje nakloněné svahy plné sněhu. Vítr komplikuje situaci z pohledu lavin, že ten sníh přefoukává na ty závětrné svahy, tvoří se tam sněhový polštáře. Nejvíc má foukat na jihozápadě Čech a v horských oblastech, tedy i tady, na hřebenech Orlických hor. Vítr už položil třeba vánoční strom v Chocni na Orlickou Ústecku. Je to škoda. Mrzí, no. Hasičík ze silnic odklízejí stovky. Tenhle má v průměru 70 cm a šel k zemi těsně vedle chaty a auta v Brozanech na Pardubicku. Uhnily kořeny. Že ten vítr jak foukal, to byl velký tady. U Nýrska na Klatovsku vlak narazil do stromu. U Havlíčkova Brodu dokonce strom na vlak spadl. A příval srážek zvedá hladiny řek. Silnice u Tyniště nad Orlicí je zaplavená. Ve východních Čechách platily první povodňové stupně na 4 místech. Tohle není rybník, ale pastvina u Čestic.
Výš než obvykle je Labe na severu Čech. Tady pod Tyršovým mostem v Děčíně museli hasiči postavit protipovodňovou stěnu. Na druhé straně břehu je uzavřený podjezd pod mostem. Sněží výjimečně a prší taky méně než dříve. Doufám, že se nic nestane. Sněžit přestane do rána, vítr ale bude zlobit i během Štědrého dne a povodně hrozí dokonce celé svátky. 24. prosince nejvyšší odpolední teploty budou atakovat 10 stupňů Celsia. 25. v maximech naměříme 12 stupňů. Kvůli počasí bylo bez proudu dopoledne bezmála 50 000 domácností. Krajské štáby a Petr Brzek, televize Nova. Problémy s počasím byly i v Karlových Varech, kde se pod náporem větru zlomil vánoční strom. Ano a na místě je kolegyně Alexandra Zvárová. Dobrý večer, Alexandro. Tak kdy ten strom spadl a bude ještě na Vánoce zdobit město? Dobrý večer. Strom se zlomil v noci kolem 3. hodiny. Nevydržel totiž nápor větru a tíhu mokrého sněhu. V tu dobu ale naštěstí tady před hotelem Thermal nikdo nebyl a tak padající strom nikoho nezranil. Část vánočních ozdob se při pádu stromu rozbila, žádné jiné škody ale pád nezpůsobil. Jak můžete vidět, tak v tuto chvíli už je smrk zpátky na svém místě. Pracovníci lázeňských lesů a parků smrk ještě přes den pečlivě překontrolovali a zjistili, že se naštěstí zlomil tak, že kmen stačilo začistit a znovu osadit. Je teď ale zhruba o 2 metry kratší. Problém to zaznamenali už i loni. Loňský strom se na Silvestra začal nebezpečně naklánět a tak ho město nechalo už 2. ledna odstranit. To je ode mě z Karlových Varů vše. Sněžení naopak potěšilo milovníky lyžování, kteří vzali hory útokem. Střediska, která jsou v provozu, hlásí ideální podmínky a spokojení jsou se začátkem vánočních prázdnin i hoteliéři. Ve městech připomíná počasí spíš apríl, na horách je ale pravá zima. Kdo dnes vyrazil na lyže, rozhodně nelitoval. Měli jsme z toho trošku strach, ale skvělé podmínky dneska. Možná trošičku by mohla být víc upravená sjezdovka, ale jako jinak výborné. Lyžuje se parádně, ideální podmínky parádní, lidí málo. My jsme tady letos poprvé, takže paráda. My si to užíváme. 10 cm čerstvého sněhu a teploty kolem 2 stupňů pod nulou přilákali do Beskyd dnes stovky lyžařů. Na sjezdovce leží 30 cm technického sněhu plus ten přírodní a navíc očekáváme, že ještě sněžit bude. Parkoviště u lyžařských areálů se plnila hned od rána. Mnozí tu stráví vánoční svátky nebo rovnou celé prázdniny. Hoteliéři doufali, že lidé přijedou. Obavy se ale v posledních dnech rozptýlily. Nejvyšší české hory hlásí poslední volná místa. Hoteliéři v Krkonoších mají rezervace u 90% pokojů. Vianočný týždeň vrátane silvestrovského večera máme plně vypredaný. Stáli hostia si pobyty objednali už minulý rok. Máme z toho velkou radost. Podařilo se nám zopakovat loňský rok a možná trošku ještě mírně navýšit. Zájem skutečně byl velký. Já i děti si to užíváme. Těšíme se na Ježíška. Zima je letos hodně nevyzpytatelná. Začala mrazivým počasím na konci listopadu, oblevu vystřídalo sněžení, teď se má ale zase oteplit. Udržet sjezdovky v kondici je prý hodně náročné. V předpovědi je nějaké velké teplo, tak uvidíme, ale jsme rádi za každý centimetr, který napadne. Sněhu je ale zatím dost. Dokonce tolik, že v Krkonoších a Jeseníkách horská služba vyhlásila 3. stupeň lavinového nebezpečí. Turisté a návštěvníci hor by měli být velmi opatrní a měli by se vyvarovat pohybu po svazích, které mají sklon větší než 30 stupňů. Nedoporučují se ani hřebenové túry. Petr Brzek a Petr Zapletal, televize Nova. A tady jsou další témata televizních novin. Přeplněná parkoviště i obchodní centra. Den před Vánocemi vzali lidé obchody útokem. Německá opoziční CDU volá po deportacích nelegálních přistěhovalců mimo země Evropské unie. Pokud jste přešli na vytápění dřevem, máme pro vás dobré zprávy. Ceny dřeva a pelet padají. Přeplněná parkoviště i obchodní centra. Tak to vypadalo v Česku i dnes. Ano, den před Vánocemi vzali lidé obchody útokem. Nakupovali hlavně jídlo, ale také kapry, stromky nebo dárky. Davy lidí, fronty a stres. Tak dnes vypadaly obchodní domy po celé republice. No to jo, dneska tady je plno, nemohli jsme ani zaparkovat pořádně. Je to narvaný. Jsou tam teda hrozný fronty. Například u tohoto obchodního domu v Karlových Varech dnes na parkovišti téměř nebylo možné najít volné parkovací místo. I tady v jednom z hypermarketů v Ústí nad Labem se lidé připravují na Vánoce. Někteří na poslední chvíli nakupují i vánoční dárky. Nějaký dárečky doháníme, protože žádný ještě nemáme pořádně. A spíš na stůl něco dobrýho. Mi přijede ještě návštěva, takže jsem potřeba něco dokoupit. No pivo hlavně, aby člověk měl, no. A taky jaký blbosti.
Předvánoční nákupní horečka je prý ale letos mírnější, než je zvykem. Určitě část české veřejnosti ovlivňuje den státního smutku. A pak je tu určitě i nějaký ekonomický efekt, kdy jsou nějaká očekávání z konsolidačního balíčku v příštím roce a domácnosti šetří, protože i tržby maloobchodníků vlastně klesají více než rok a půl v kuse. Podle odborníků se Češi naučili chovat úsporněji i vzhledem k mimořádné inflaci poslední doby. Letošní Vánoce vyjdou podle ekonomů průměrnou českou domácnost na zhruba 12 000 korun, přibližně o 2 000 korun levněji než loni. Kupují například méně oblečení, elektroniky nebo nábytku. Je taky třeba říct, že s ohledem na cenovou úroveň řada Čechů se díky elektronickým e-shopům naučila nakupovat v zahraničí a nebo přímo nakupuje v zahraničí v kamenných obchodech, kde ty ceny jsou často výhodnější než v Česku. Letošní období adventu je navíc mimořádně krátké. I to může být jeden z důvodů, proč lidé letos nenechali nákupy na poslední chvíli. Navíc rekordně nakupovali dřív, třeba na Černý pátek, který připadá na listopad. Zvýšené tržby obchodníci zaznamenali i o třetím adventním víkendu. Alexandra Zvárová a Dominika Zelenková, televize Nova. Během vánočních svátků se mění otevírací doba obchodů. Řídí se zákonem, který nařizuje, že obchody s plochou nad 200 metrů čtverečních musí mít během některých svátků zavřeno. My jsme proto pro vás připravili přehled, kdy bude otevřeno. Výzdoba je hotová, salát připravený, ale zjistili jste, že vám ještě stále něco chybí. Stále přitom máte poslední šanci před svátky nakoupit. Na Štědrý den mohou mít obchody s prodejní plochou nad 200 metrů čtverečních otevřeno, ale ne celý den. Nakoupit tak můžete maximálně do 12 hodin. Rozhodnutí o provozu ale záleží na majitelích. Na Štědrý den zůstanou všechny naše prodejny zcela uzavřené, protože jsme se rozhodli dát volno našim zaměstnancům. Zákazníci budou moci vstoupit do prodejen do 11:45, tak aby stihli dokončit nákup do legislativně stanovených 12 hodin. Pozor si ale dejte, pokud plánujete nakoupit na svátky v Německu. Letos totiž Štědrý den připadá na neděli a tak tady budou všechny obchody zavřené. Za to například v Polsku mohou mít obchody otevřeno do 14 hodin. Na Boží hod 25. prosince i na druhý svátek vánoční 26. prosince už ale nenakoupíte. A to ani u nás, ani v zahraničí. Nákup na tyto dny proto nezapomeňte udělat s předstihem. Od 27. prosince do 30. prosince by pak měly obchodní řetězce normálně fungovat. Také Silvestr je podle kalendáře běžným pracovním dnem, takže zákon provozní dobu obchodu 31. prosince neupravuje. Sami prodejci ale často zkracují. Na Silvestra budou všechny prodejny otevřené až do 18 hodin. To platí i pro většinu ostatních obchodních řetězců. Výjimkou jsou například Penny, Billa nebo Lidl, které budou mít otevřeno do 17 hodin. Nový rok už ale podle kalendáře státním svátkem je. Oslavujeme totiž Den obnovy samostatného českého státu. A tak podobně jako na první a druhý svátek vánoční budou obchody nad 200 metrů čtverečních zavřené. Otevírací dobu všech řetězců, ale například i Rady, kde v případě nouze přes svátky nakoupit, najdete na TN.cz. Alexandra Zvárová, televize Nova. Německá opoziční CDU požaduje deportace nelegálních přistěhovalců mimo země Evropské unie. Přidává se tak k návrhům, které zazněly už i ve Velké Británii a Itálii. Možnými státy, kam by mohla Unie uprchlíky převážet, jsou Ghana, Rwanda nebo třeba Gruzie. Od dob Angely Merkelové, která uprchlíky v Evropě vítala sloganem My to zvládneme, se CDU změnila. Bývalý ministr zdravotnictví a místopředseda německého parlamentního klubu konzervativců Jens Spahn chce migranty odradit od toho, aby se na nebezpečnou cestu do Evropy vůbec vydávali. Pokud to budeme dělat důsledně po dobu 4, 6, 8 týdnů, pak čísla dramaticky klesnou. Mnoho lidí ani nevyrazí, jakmile jim dojde, že do 48 hodin budou převezeni do bezpečné třetí země mimo Evropskou unii. Spahn tvrdí, že zákon Evropské unie členským zemím sice nařizuje, že musí válečným uprchlíkům zajistit ochranu. Nikde se ale nepíše, že to musí být v unijním státě. Rwanda pro Spahna přichází v úvahu i proto, že už podepsala dohodu s jiným evropským státem, Velkou Británií. Tam sice proces schvalování zákona zastavily soudy, minulý týden se ale nová verze dostala do dalšího čtení a britský premiér Rishi Sunak věří, že po několika úpravách bude zákon dotažen do konce. Já jsem dítě imigrantů, ale rozdíl je, že má rodina sem přišla legálně a jako většina přistěhovalců se integrovala. Našla si přátele, začala
začala podnikat. Ale není to samozřejmost. Nelegální migrace podkopává nejen naši hraniční kontrolu, ale právě spravedlnost, která charakterizuje náš národ. Ilegální přistěhovalci v Itálii by měli po dohodě krajně pravicové premiérky Meloniové s albánským premiérem odcestovat do Albánie. Dohodu ale dočasně zastavil nejvyšší soud, stejně jako dohodu s Tuniskem, které označil za nebezpečnou zemi. Anežka Pichrtová a Karolína Picková, Televize Nova. Izrael oznámil, že za poslední týden zadržel přes 200 členů teroristické organizace Hamás. Armáda je údajně odvezla na své území k výslechu. Někteří z nich se prý skrývali mezi civilním obyvatelstvem a dobrovolně se vzdali. Od začátku vojenských operací v pásmu Gazy izraelské složky údajně kvůli podezření z teroristických aktivit přepravili do Izraele k výslechu přes 700 členů Hamásu. Nejvyšší soud USA odmítl rozhodnout, zda se Donald Trump může domáhat imunity ze své snahy o zvrácení voleb v roce 2020. Trestní řízení proti bývalému prezidentovi Spojených států a kandidátovi na Bílý dům se tak zřejmě oddálí. V okolí Tchaj-wanu údajně přelétala zhruba 10 čínských vojenských letadel. Manévry přichází v době, kdy se ostrov chystá na prezidentské a parlamentní volby. Komunistická vláda v Číně považuje Tchaj-wan za svou provincii. Pokud jste přešli na vytápění dřevem, máme pro vás dobré zprávy. Přestože topná sezona není ještě ani v polovině, ceny dřeva a pelet padají. Momentálně se dají pořídit až o 1/3 levněji. Lidé se už před časem zásobili na několik let dopředu a zájem o dřevo tak opadl. Kdo si počkal, ten se dočkal. Vítězem energetické krize se možná stane ten, kdo vsadil na nejstarší způsob vytápění. Ceny dřeva padají, přestože je topná sezóna na vrcholu. U palivového dřeva je to docela enormní skok směrem dolů až o 1/3 a u dřevěných pelet a briket to šlo asi o 15% směrem dolů. Zatímco ceny plynu a elektřiny dál rostou, prodejci dřeva mají ceníky, jaké tady nikdo minimálně rok neviděl. I Lesy České republiky prodávají téměř za hubičku. Nejlevnější je jehličnaté dříví, souše a měkké listnáče, jako je třeba olše nebo vrba, které koupíte od 100 do 600 korun za metr krychlový. S takovým ceníkem nikoho nemusí trápit náklady na vytápění. Ve starším nezatepleném domě je spotřeba zhruba 20 kubíků dřeva. Pokud si ho obyvatelé sami pokácí, jedna zima je vyjde asi na 12 000 korun. Cena palivového dřeva vzrostla až na trojnásobek po napadení Ukrajiny, kdy lidé hromadně hledali levnější zdroje vytápění. Teď zájem podobnou rychlostí opadá. Zatímco s plynem nebo elektřinou je spotřebitel odkázaný na několik dodavatelů, u dřeva si může vybírat z nabídky tisíců prodejců a nakupovat na roky dopředu. Lidé se zásobili a teď je velmi slabá poptávka. Někteří také po první zimě zjistili, jak pracné je neustále zatápět v kotli. Člověk to musí zvážit. Dřevo stejně musíte přivízt, srovnat, vodní zónu, musíte se starat o revizi, vynášet popel, čistit komín. Někteří chodí do fitka, no a já si chodím zablbnout do lesa. Cena palivového dřeva je přímo úměrná tomu, kolik energie stálo jeho zpracování. Zatímco v lese se dá koupit od 100 koruny za kubík, srovnané do polínek a vysušené může být i více než 10krát dražší. Josef Svoboda, Televize Nova. Automobilový průmysl má za sebou převratný rok. Jednotliví výrobci se předhánili v návrzích úsporných i luxusních elektrovozů. Podle některých odborníků se automobilky připravují výhradně na elektrickou budoucnost. Las Vegas, Mnichov, Dauha i Tokio. Nejnovější prototypy elektrovozů ovládly automobilové veletrhy téměř na všech světových kontinentech. Kromě unikátního designu konstruktéři do vozů zakomponovali i nejnovější technologie. Některé vozy dokonce zvládnou odhadnout náladu svého řidiče a přizpůsobit mu své nastavení. A machine that actually cares reminds me a little bit on the character that they played in Terminator 2, the T-800 that saved, humanity. Závodní vozy, luxusní vozy, supersporty nebo auta na každodenní ježdění. Automobilky chrlí elektrovozy na různé způsoby. Mnoho firm v Evropě se skutečně připravuje na to, že za 7 nebo 8 let budou vyrábět výhradně auta na elektřinu. Modernizaci se nevyhnuly ani některé klasické modely aut, jako je třeba tohle Porsche 911 původně z roku 1964 nebo Jaguar E-Type. Podle konstruktérů má podobná přestavba hned několik výhod.
Někdo zvolí přestavbu kvůli ochraně životního prostředí. Někteří lidé se ale hlavně snaží zachránit automobil, který mají v rodině už dlouho a potřebují unavenému motoru vdechnout nový život. Někteří lidé volí přestavbu kvůli lepším jízdním vlastnostem. Ani spalovacím motorům ještě ale úplně neodzvonilo. Hledají se ale nová paliva, která by mohla nahradit ta stávající. Východiskem by mohl být kapalný vodík. Právě ten zkouší v Japonsku i v závodních vozech. Tohle je první závodák na kapalný vodík. Chceme nabídnout další možnost, jak bojovat s globálním oteplováním. Fanděte nám. Prodeje elektrovozů v Evropě rostou i kvůli dotačním programům. V Česku si budou moci podnikatelé a živnostníci od nového roku o dotaci požádat. Program Ministerstva průmyslu a obchodu cílí na malé, střední a velké podniky. Naopak odstoupení od dotací před pár dny kvůli úsporám oznámilo Německo. Petr Wirth, Televize Nova. Jste svědky mimořádné události? Trápí vás ve vašem okolí nějaká nespravedlnost? Komplikuje vám někdo život? Máte pro nás jakýkoliv tip do televizních novin nebo na web TN.cz? Volejte na 606 09 09 09 nebo pište na zprávy@nova.cz. V Česku se chystá největší revoluce v zálohování. Připravovaná novela zákona počítá s tím, že v obchodech se budou vracet PET lahve i plechovky od nápojů. Ministerstvo životního prostředí počítá s tím, že vznikne 11 000 odběrných míst. Dnes se válí u každé popelnice, ale brzy se o ně sběrači surovin poperou. Za pytel nápojových obalů dostanou i 500 na ruku. Ministr životního prostředí na ně chce začít vybírat zálohy. Vracet by se měly petky a plechovky. Když ji vlastně čistou vybereme tím zálohovým systémem, pak je možné do nekonečna recyklovat. A nepůjde jen o symbolickou částku. Celý systém bude financovaný od těch, kteří obal nevrátí. Při koupi velkého kartonu piv tak zákazník nechá v obchodě přes 100 korun na záloze. Záloha na plechovky a PET lahve by se měla pohybovat mezi 4 až 5 korunami. Taková finanční motivace podle ministerstva přiměje zákazníky, aby většinu obalů vrátili. O ty vyhozené se pak postarají například bezdomovci. Kvůli výkupu vznikne 11 000 odběrových míst. Některé řetězce už letos zahájily zkušební projekty. Zákazník vrátí do klasického automatu, kam je zvyklý dávat pivní lahve, teď PET lahve nebo plechovky. Lahev musí být nesešlapaná a neměla by v ní být žádná zbytková tekutina. Zavedení záloh by mělo podle analýzy ministerstva zajistit recyklaci asi 90% nápojových obalů, které často končí ve spalovně. Pro zákazníky to bude znamenat další třídění a skladování lahví. Sbírat, skladovat, co s tím? Já nevím, no, je to takový divný. Já s tím souhlasím, že je spousta odpadů. Myslím si, že jsou podstatně horší věci, které se dějou a nikdo je neřeší. Jako člověk, který dělá 40 let plastikařinu, s tím souhlasím jedině. Tak teď to přebíráme, když třídíme odpad, no tak to budeme přebírat trošku jiným způsobem. Ministerstvo už zprovoznilo kalkulačku, která ukazuje, jak na zálohách vydělají jednotlivé obce. Novela je teď v připomínkovém řízení a pokud projde sněmovnou i senátem, začne platit v polovině roku 2025. Zálohování PET lahví a plechovek už spustilo 14 evropských států, mezi nimi například Slovensko, Německo a dokonce i Rumunsko. Josef Svoboda, Televize Nova. K symbolům vánočních svátků patří odjakživa i vánočka, jenže ne každý si ji troufne uplést a upéct. A tak pro vás máme návod, jak ji správně připravit, aby byla nejenom dobrá, ale také dokonalá na pohled. Celta, štrucla, pletenice nebo štědrovka. I tak se v různých koutech naší země říká sladké pochoutce, která by neměla chybět na žádné štědrovečerní tabuli. Připravit chutnou vánočku, která se v troubě nerozpadne, ale není jen tak. A právě proto jsem si dnes na pomoc přizvala zkušeného cukráře. Nejdříve začneme kváskem. Ten si připravíme tak, že máme vlažné mléko, do kterého si dáme droždí a nějakou část cukru. Kvásek necháme zhruba 20 minut uležet. Mezitím si připravíme další suroviny a to je sůl, hladkou mouku, zbílej cukr, vejce a vanilkový cukr. To vše smícháme s kváskem, přidáme rozinky, máslo a zpracujeme těsto. Poté ho necháme zhruba 1,5 hodiny vykynout. Připravené těsto si rozdělíme na 9 bochánků, který potom následně necháme vykynout aspoň 20 minut. Teď přichází na řadu největší strašák, pletení. Jak na to? Takže základ vánočky uděláme ze 4 copů a děláme tak.
Prostředek upleteme ze 3 copů a vršek ze 2. Pak už stačí vánočku jen potřít máslem a posypat mandlemi. A šup s ní do trouby. Pečeme zhruba 45 minut na 170 stupňů. Tak a máme hotovo. Otázkou ale zůstává, s čím by se měla vánočka jíst. Já si ji třeba ráda dávám suchou. S maslem. Suchá. Suchou. No, protože k tomu si zajídám nějaký dobrý čaj alebo kakao. Suroviny stojí 295 korun. Jedna zhruba kilová domácí vánočka tak vyjde v přepočtu na 86 korun. V supermarketu stojí často o něco více. Alexandra Zvárová, televize Nova. Tak a za chvíli sport s Inou. Ahoj. Ahoj. A vám pokud možno hezký večer. A na viděnou zítra.